až budou ty žraloci, tak ty chci nafilmovat, protože... Takže pura vida, zdravím všechny digitální nomády a jiný homoklády. A zdravím taky všechny ostatní, co máte moře rádi. Dneska už se neříká rádi, protože v rámci změn pohlaví jsme všichni vlastně ženy. Takže se říká rádi. Homoklády mají rádi. Ne, vlastně dneska jsme všichni to. Takže... Co si o tom myslíte? Napište mi do komentářů. To pláž, tahle pláž má... Schválně to změříme. Prej 3 kiláky. A já bych tomu věřil, protože je fakt dlouhá. Fakt dlouhá pláž, vlastně až táma nakonec to vede. A tam... Tam jsou ty nahý baby. Děti. Babičky těch bab. Chlap, co si to rozdává se psem. Nebo s prasetem. A ženská, a to je nejhorší, děti, ženská si tam třeba hraje s koněm. Tak děti, tohleto je internet. Ne, tohle jsou ty malé divy, no. A myslím, že dobrý, až tam na ty gringoši, ty mi to celý posrali, protože jinak přes den tahle pláž byla úplně prázdná. Taky kvůli tomu jsem se spotil. Jsem červený jako rak. Takže to mi úplně nevyšlo. Každopádně jsem tady trávil svoje odpoledne rozjímáním o životě, meditací, čtením knihy a samozřejmě streamováním na TikToku, to je asi to nejdůležitější. A nebyl tady nikdo, no. A já chápu, že ty lidi vycházejí teď, protože teď je dobrý světlo, jak se říká. Jinak, co je zajímavé, že tady tak polovina Ruské federace a já se jim teda vůbec nedivím, jako já bych taky asi v Rusku nebyl, myslím si, že to tam docela na píču, ale už je to dost dávno, co jsem tam byl, ale fakt vlastně nejvíc jsou tady Rusáci, nevím, jestli to je jako odborný výraz. Nečum na mě. Jsi nikdy neviděla herce nebo co. No a taky jsou tady občas Češi, no takže když utrousíte, respektive zatím jsem tu Čecha ani jednoho nepotkal, ale Slováka jo, no. Ono to tak asi dává smysl, prostě tady ty lidi z východu prostě radši mizejí ještě víc na východ, což se naprosto nedivím. Ale i v tom letadle byly vlastně jenom tady ty spoluobčané, no. Což asi není tak překvapivý, oni mají svoje jako destinace, kam jezdí rádi, ale nevěděl jsem, že to je i sem. Pak jsem tady potkal pár Španělů, většinou takový spíš starší španělský babky. A převážně tady ty národy, no, i Němky nějaký jsem tady potkal. Takže tak, tamhle to vypadá, že je Izraelka. Podle typu postavy. Ty už taky teď budou asi docela mizet, protože přeci jen... Víte, tam mluvila jak to? Argentinka. Měla přízvuk argentinský. No, co jsem to chtěl říct? Zkoušíme stabilitu týhle píčoviny. Protože se trošku klepe, ale ono to má dneska už dobrou stabilizaci. Pralesvickou, doslova. No ale co je super, tahle pláž prostě, já ji mám fakt rád. Normálně se sem ještě někdy vrátím v životě. Až budu mít holku, tak se sem s ní vrátím. A vyzkouším, jestli dokáže dojít prostě aspoň třikrát za den tam a zpátky, když jo. A bude umět dělat svíčkovou. A ještě pár věcí, které mám ještě na svém jako na svých podmínkách, tak prostě si ji potom můžu vzít. Uvidíme, no, možná tady budu chodit sám jako děda takovej. Děda kurevník tady bude chodit. Ne, ale fakt se mi tady líbí to, je to... Nekecám. Viděl jsem hodně pláží na světě. A občas jsou prostě krátký. To máte jak s pérama. Buď jsou moc krátký, nebo jsou špinavý. Nebo je viděl každej. Prostě a s plážema je to úplně stejný. To poslední by mi vadilo asi nejmíň, jo. Že někdo říká prostě, že nechce, mě je uprdele, jestli to viděl každý, ale vadí mi, když na tom zrovna každý skáče, no. A to je stejný, jak když byste tady měli plnou pláži, kde se všichni koupou, tak když máte péro, po kterém prostě najednou skáče víc lidí, tak prostě je to takový, nepřijde mi to úplně ono, no. Ale tahle pláž je něco úplně jiného, protože je hrozně dlouhá, máte tady spousty úkrytů, protože někdy jsou v Karibiku krásné pláže, taky dlouhý, ale nemáte tam palmy, nemáte tam zeleň, nemáte tam nic. Tady to máte.
taky v tom jsou komáři, zase to je druhá nevýhoda. Ani to nejsou ty skurvený mandrovníky, který taky nemám rád a v těch je nejvíc komárů, ale jsou tady komáře. No ale, posuňte sami, teď tady prostě takhle jdu. A za celou dobu, tamhle jsou už jako lidi, ale stejně tady máte spousty prostě zákoutí, kde se můžete zapikat a tak no, takže hodně dobrý. Já jsem sem šel tak jako, že jsem ani neměl extra plán, dojel jsem na jeden ostrov, tam jsem strávil dvě noci a řekl jsem si, kam můžu jet dál a dojel jsem sem, normálně místním trajektem s místníma babkama, dětkama a já vím, mělo by se to držet takhle. S místníma babkama a dětkama jsem dojel sem a řekl jsem si, tady už zůstanu a říkám si, mohl jsem tady možná zůstat i díl. Ale takhle si toho zase budu víc vážit a vychutnám si tento okamžik. Samozřejmě vy si ho můžete vychutnat se mnou, proto to natáčím, abyste se cítili vlastně ze svých z pohodlí svého domova, abyste nemuseli prostě trávit ten otravný čas v letadle a tak. Zkusím vám přenést, jaký to tu je. Teplota přibližně 30 stupňů. Voda šplouchá velice jemně, je teplá, nevím kolik má, ale možná to zkusím zítra změřit. No a slunce zapadá, jenom abyste měli představu. Tady jsme na rovníku téměř, takže 19 minut a slunce půjde do piči. A ještě k tomu je teď za mrakama, takže takhle už je to příjemný večer. Ono ještě relativně dlouhou dobu světlo potom, co to slunce zapadne, no. Ale za mě Maledivy zatím příjemný překvapení, velice příjemný. Jsem čekal, že tady budou takový ty prostě, víte, co máte všude na fotkách, takový ty rezorty a kokotiny. Což to samozřejmě je, ale pak jsou tady normální. Tady můžete se na apartmány nebo normálně na měsíc za pár korun. A nebo se vyloženě upytovat u místních, když to nějak vykecáte. Ale i ty hotýlky na tady těch ostrovech, které jsou jako lokální, se tomu říká jako. Ještě aby nebyly lokální, ty vody jsou tady lokální, ne? No tak ty. Tady prostě to není nějak kurevsky drahý. Prostě ne. Je to tak. Sede mě můj bílej pták. Takže právě něco kolem asi, kolik je, píčo, 12 hodin 37 minut. A momentálně odpočívám a povídám si se svými přáteli pomocí TikToku, protože mě mám hrozně moc rád. Něco za mnou plave, no. To bude asi moje hovno. Jo, za chvilku je 8000, no to je akorát. Pičo, jak to může sledovat 300 lidí? To je slušný, ne? To je fakt slušný. No, prostě je to fajn, že jsou tady takhle palmy a tak. Já jsem čekal, že to nebude tak zelený, že ty ostrovy budou spíš jenom čistě písek, jelikož jsem měl nějakou představu tak o takovýhle atolový zemi. Myslel jsem, že fakt to bude takový jiný, no. Jsem velice příjemně překvapen, a to jsem z toho viděl vlastně úplný hovno. Určitě budou nějaký jako kanály a anály, nebo respektive je to taky víc turistický, takže o tom nějaké informace najdete. Asi hodně z vás tady bylo. Já jsem se o to třeba vůbec nezajímal a na nic jsem se nepodíval a pak jsem si vlastně vymyslel takhle jako kam pojedu. A jsem velice příjemně překvapen. A vím, že a tady oni říkají tady o tý, jako, že to je jedna z nejhezčích pláží tady, ale to vám řeknou o každý druhý. Každopádně je hrozně dlouhá a je pěkná. Toť můj názor, ale jak říkám, tady těch pláží je tolik, že by se tady člověk mohl zajívat dlouho. Jenom některé ty ostrůvky jsou vyloženě malý, že mají, já nevím, prostě 500 metrů na kilometr a tak. Tohle to má 3 kiláky na něco. Ale rozhodně se tady člověk nebude nudit, i když tady stráví pár dní, protože jsou tady velrybí žraloci, jsou tady manty na potápění ideální, mě to potápění moc nebaví. Ale už jenom procházka po takovýhle jako oáze klidu a míru je hezká. No takže tak, já jsem jinak neměl nějak tady náladu točit a prostě přišlo mi to, že to je taková destinace, ne jakože bych to bral takhle, jakože lidi řeknou, Vítku, to bych vůbec nečekal, že pojedeš sem, já myslím, že pojedeš, já nevím kam, do Somálska. Ti lidi si mě spojují vždycky s něčím, jakože já nevím co, že cestuju tak a tak a že jak to, že dělám tohle a tamto, tak bych to nebral, ale spíš jsem si říkal, že jako to není takový zajímavý tady, teda že to tu nebude zajímavý a neměl jsem ani prostě náladu točit a to potom prostě netočím. Ale nakonec mi to tady zvedlo náladu, takže jsem točit začal, tak asi tak bych to řekl.
Plus zase, když už tu jsem, tak samozřejmě ty informace vám můžu přenést zase trošku jinak než třeba jiný lidi. Protože co já jsem zjistil, dá se tady cestovat fakt jakože low cost. Normálně z toho jednoho ostrovu na druhý, třeba 30 kiláků, to je zaplatíte $1.50. S tím lokálním jedete s místníma prostě bábama, už jsem říkal asi. No a stejně tak se tady dá úplně v pohodě spát venku, jako když máte moskytěru. No i když tady teďko nechčí, to záleží na období, a když má to už záleží, jako venku tady najdete přístřešky normálně. Prostě když by člověk chtěl, tak tady může zevlovat fakt za levno. Což jsem třeba nevěděl a říkal jsem si, že to bude jako takový větší opor, že to vyloženě bude jen takový jako lážo plážo, což samozřejmě je, ale to moře je fakt pěkný. Celkově dobrá destinace. Za mě doporučuju. Já jsem dlouho nebyl takhle v Ázii vlastně vůbec, nebo v jihovýchodní, což tohle ještě ani není jihovýchodní snad. Nebo někde, jo, já nevím, tak je to kousek od Srí Lanky, co já kurva vím. Jinak jsou tady muslimové, takže pokud vás jako tahle ta kultura máte z toho strach nějaký, tak určitě sem nejezděte, to je dost nebezpečný. Protože tady ty muslimky koukají hodně vášnivě, vy potom na ně taky budete koukat a potom může být z toho Boko Haram dokonce. Jsou fajn jako, ale abych ani neřešil, že jsou to muslimové, ty lidi jsou takový prostě, takový no. Takový místňáci jsou fajn. Ale je to třeba uvést, no, protože někdo má třeba z toho strach, tak určitě vám doporučuji zůstat doma, čím jet na Ramba, anebo na nějaký jiný pořady. Je toho spousty, v televizi to je spousty, takže nemusíte jako určitě jezdit do muslimských zemí. Nikdo tu na vás není zvědavý. Na vás xenofobii. Takže tak. Což si myslím, že je právě spousta lidí, co jako vždycky nadávají jako na to, víte co, na muslimy, nebo jak je to hrozný, a potom veselé jedou do Ománu, nebo do Malajzie, nebo sem. A jak jim chutná, a jak se o ně starají, a o nás. Oni jsou hrozně hodní, jako tady další věc, co ta turistická, jako jak je to turistický, tak oni vám hodí vždycky welcome drink, udělají, dojedou pro vás přímo k té lodi, nakreslejí vám normálně palmovým listem welcome vítek, welcome vítku v cestopis, přímo na postel, a to je jako v těch hotelech, které jsou nejlevnější. Takže tak, no, jako ta infrastruktura tady je úplně jako geniální, když to srovnáme, já nevím, s Pakistánem a s takovýma krásnýma jinýma destinacema, tak ta infrastruktura zde pro turisty je úplně někde jinde, ale jako i tady pro ty sockový turisty, jo, tady pro ty, prostě pro mě. Protože pak jsou tady ty rezorty úplně, rádo by luxus cálovala to máma, kam můžete dojet a tam vám budou kouřit od rána do večera. Tam jsem jako nebyl, původně jsem tam chtěl jenom si to jako ozkoušet, že bych tam natočil třeba něco z prdele a řekl jsem si, heleď, nemá to cenu pro mě, jako vůbec to nemá pro mě žádnou přidanou hodnotu, to moře je tady krásný, tam budu vole v nějakém domečku na kůlech jako mořský cikán a jako kdybych tam měl třeba s nějakou slečnou, jak tam má takový ten bazének, jo, tak to bych si dal, ale beze slečny, abych si ho tam honil v bazénku, koukal jako, a to ne. Samozřejmě má tam nějaký all inclusive, na to se můžu vysrat, tady je výborný jídlo. Tady je výborný jídlo. To je jich běžný, nic moc, to je prostě takový typicko. Prostě rejže smažená, nudle smažený a v tom nějaký sračky. Ale dal jsem si včera tu nějaká žluto ocasího, což bylo výborný. Chobotnici jsem si dal na chili. A dneska večer si dám taky něco výborného. Takže tak. No, jsem zase na té pláži. Takže tak. Dobrý, ne? Co si o tom myslíte vy? Napište mi do komentářů. Není to Karibik a zase musím říct, že to moře je lepší jak Karibik. Samozřejmě Karibik je široký pojem. Jsou tam pěkný pláže. Jsou tam taky pěkně hnusný pláže. A tady asi fakt ta voda není nikde moc špinavá. Jsou nějaký trošku malý hovna, ale fakt dobrý. A nevím, jestli jsem vychytal zrovna nějaký dobrý ostrov. Klidně napište do komentářů, nebo určitě napište do komentářů, co byste doporučili vy, jaký ten atol, oni jsou asi tři základní atoly. Já tomu úplně nerozumím, ale dohromady je tady snad obydlených určitě víc jak 200 ostrovů, nebo něco takového, prostě rozhodně přes stovku. Pak spousty neobydlených. A vlastně vždycky na tom jednom atolu se dá pohybovat těma trajektama mezi těma ostrovama a jinak speedboatama a na ty malý rezorty, třeba tamhle jeden je, tamhle je taky. No tak tam jsou ty speedboaty, že stojí třeba $200 jenom
ta loď, jo. Tam a zpátky třeba 500 dolarů. A ty letadla, ty jsou ještě dražší, já nevím, k čemu to je dobrý, ty vole, že to letí o polovinu míň a stojí to 10x víc. To, tady to je zrovna takový to, že to nemá žádnou přidanou hodnotu, protože mnohem větší přidanou hodnotu mám, kdybych tady prostě chrápal někde tady ve křoví, ty vole, než tamhle na nějakým prostě malinkým baráčku s kůlem. A to samý, jako čemu mi letět letadlem, když můžu jet na lodi, ty píčo, když ta letadlo, no prostě, to jsou takové věci, které nepochopím. Za některé věci samozřejmě chápu, že je dobrý si připlatit, ale za tohle to úplně nechápu, no. Každopádně dá se tu cestovat i low cost, to je to oblíbené slovo, ale je to tak, důležité je mít letenku a potom už tady se můžete dopravovat těma trajektama. Takže i kdyby to byl člověk vyložený třeba přes zimu, a oni třeba ty trajekty na delší vzdálenosti jezdí třeba jenom 3x týdně, ale tak to si počkáte, když máte čas a můžete tady digitálně nomádit takzvaně, nebo si třeba hrát s ptákem. Takže pokud se vám líbilo tohle video, dejte samozřejmě like. A pokud byste chtěli z takových destinací i jiných, abych točil víc a třeba měl i záběr z dronu, který se mi teď rozbil a říkal různý všelijaký informace, tak napište do komentářů, když tu bude 1000 lajků, tak se budu snažit víc. Takhle jsem neměl motivaci, ne, prostě jsem neměl jenom na tu náladu, takže jsem to tak nějak shrnul v tomhle krátkém videu. Snad se vám to líbilo. A příště za kilo vám ukážu něco jiného. Jinak tohle je ostrov Dikurach. Dikurach. Asi. A je to vlastně na jihu úplně, no. Viď? Krabíčku. Takže tak, mějte se krásně a dejte odběr samozřejmě. Zdarec sranec. Wow. Slej, fakt dobrý. Pičo, to je fakt dobrý světlo. Wow, píčo! Tak to mi kouří dařbujána tohle. Tak ty si do Zvítku. Tak já to mám jednoduchou. Kurva, zapomněl jsem to zaprý v kapse. Iku, já jsem alkoholik a potřebuji tvoje péro. Ty moje vyjebaná smažko. Ty píčo, ty jsi zval kratom a skočil si jenom z balónu, ty vole. Jsem jako, to už pak bylo ve snu, ale jako koukal jsem na videjko a ty jsi pak skočil na mé z balonu a svůj penis si zabodnul, ty vole, do svý faninky, vole. Dali jste si peří a objeli jste Tadžikistán, píčo na kole. Zdravím tě a ozvi se ty hajzle jeden, ty vole. Dneska jsem viděl hajzla fízla. Tak. Ozvi se, Vítku.